Významný politik a vlastenec Vojta Náprstek se v Náprstkově muzeu v Praze dočká stále expozice. Na desíce panelů je tak vidění několik jeho děl. Seznámit se můžete také s kuriozitami z jeho života. Mnoho let vlastně slyšíme od návštěvníků, že tady nemáme dostatečný počet informací o zakladateli muzea, takže jsme vyslyšeli jejich přání a vytvořili takovou malou expozici, která poskytne základní informace. Český vlastenec a zapálený bojovník za pokrok se už od dětství zajímá O světovou kulturu zkoumal indiánské kmeny nebo propagoval emancipaci žen. Během svého života se také živil různými činnostmi. Pracoval například jako truhlář, nádení, knihkupec nebo politik. Informovanost veřejnosti není zas tak příliš velká, co se týče vojná prska. Takže věřím, že mnohé z těch aktivit budou pro ně zajímavé. Lidé se dovědí, v jakých byl spolcích, co podporoval jakou ženskou emancipaci, jaké měl přátelé, to asi bude také velmi překvapivé pro mnohé lidi. Velmi často slýchávám, že Náprstek byl slavný cestovatel, což je veliký omyl, protože on necestoval, ale byl velký a štědrý mecenáš. V tom slově štědrý nemyslím jenom finanční prostředky, protože velmi často posílal za svými přáteli denní tisk, noviny, léky, potraviny, samozřejmě alkohol. Pokud vás život Vojty Náprstka zaujal, stačí se zajít podívat na expozici, která je k vidění každý den.